Přišel mi vzkaz od Matky Země. Moji drazí, chtěla bych vám říct, že vás všechny moc miluji. Jako Matka Země si dokážu poradit, i když je to pro mě hodně náročné, dokážu si poradit s odpadky, dokážu si poradit i s velice vámi narušeným čakrovým systémem, různými průplavy, stavbami a podobně. Ale s čím si nedokáži poradit, jsou vaše negativní vlastnosti, vaše zášť, nenávist, neoprávněné podezřívání jeden druhého. Milujte se, mějte se rádi, važte si jeden druhého. Rozpoznávejte svým srdcem, co je manipulace a co je vašemu srdci vlastní. Jsem živá, tak jako vše kolem vás, například krystaly, které jsou studnicí informací. Každá planeta, každá věc, vše kolem vás má svou energii. Já, planeta Země a celý vesmír vás bezpodmínečně milujeme, i když nám ubližujete. Prosíme vás, chovejte se k nám slušně a s láskou. Bombardování, zkoušení různých zbraní nejen na zemi, ale i v různých sférách nad zemí nám velice ubližuje. Tím to zároveň ubližuje i celému lidstvu. Buďte k sobě milí, tolerantní, láskyplní a přestaňte vynakládat špatnou energii, která ubližuje nejen tomu, ke komu ji míříte, ale hlavně vám samotným. Vaše láskyplné srdce je to nejcennější, co máte. Miluji vás, vaše Matka Země.